Představte si svět, kde existují lidé s opravdovými superschopnostmi. Ne filmoví hrdinové, ne Marvel, ale skuteční lidé. A co kdybych vám řekl, že takoví lidé už existují a že jsou to děti? V tomto videu se podíváme na 5 neuvěřitelných dětí z různých koutů světa, které mají schopnosti, o jakých většina z nás jen sní. Od nočního vidění přes mozek rychlejší než počítač, až po chlapce, který viděl svět bez očí. Tohle nejsou přehánění, tohle je realita. A po tomto videu možná začnete vnímat hranice lidských možností úplně jinak. Ben Underwood, vidění bez očí. Naše první zastávka, Kalifornie. Tady žil chlapec jménem Ben Underwood. Ben přišel o obě oči ve 3 letech kvůli vzácné formě rakoviny, retinoblastomu. Pro většinu lidí by to znamenalo doživotní tmu. Ale Ben? Ten se rozhodl, že zrak nebude potřebovat. Ben se naučil echolokaci. Stejný princip, jaký používají netopýři nebo delfíni. Vydával klapavý zvuk jazykem a naslouchal odrazu zvuku od okolních objektů. Díky tomu se naučil vidět svět ušima. A teď pozor, Ben se díky tomu sám orientoval po městě, jezdil na kole, hrál videohry a dokonce basketbal. Lidé, kteří ho znali, říkali, že na první pohled byste ani nepoznali, že je slepý. Otázka zní, je tohle důkaz, že mozek má skryté schopnosti, které teprve objevujeme? Benův příběh nás učí, že i bez očí je možné vidět, pokud se náš mozek naučí jinak vnímat realitu. Druhý, Nong Yu Hui, dítě s nočním viděním. Další superschopnost najdeme v Číně. Nong Yu Hui se narodil se zvláštníma očima, světle modrýma, což je v Číně extrémně vzácné. Ale to nejzvláštnější přišlo až později. Jeho oči svítí ve tmě. A co víc, on ve tmě skutečně vidí. Doktoři ho testovali. Zavřeli ho do temné místnosti, dali mu číst, psát, řešit hádanky a všechno zvládl jako za denního světla. Dokonce tvrdil, že ve tmě vidí líp než za světla. Jeho schopnost připomíná noční vidění zvířat, jako jsou kočky nebo sovy. A přesto je to obyčejný lidský chlapec, alespoň navenek. Otázka, která napadá každého vědce. Proč? Je to genetická mutace? Nový stupeň vývoje? Nebo jen extrémní variace? A pokud by se nám podařilo jeho oči geneticky analyzovat a pochopit, dokázali bychom vylepšit lidské smysly? Třetí, Tanišk Abraham. Génius s mozkem vědce. Když bylo Taniškovi Abrahamovi 2,5 roku, už členil planetární soustavu a znal vnitřní strukturu lidského těla. V 7 letech už byl na vysoké škole a ve 14 získal bakalářský titul z biomedicíny. Tanišk je takzvaný child prodigy, dítě s extrémní intelektuální schopností. Ale tady nejde jen o IQ, on chápe věci, které se dospělí učí roky. Vědecké články, výpočty, biologické systémy, to všechno pro něj byly hračky. Když ho jednou zpovídal novinář, Tanišk řekl, není to, že bych se učil rychleji. Já se vlastně ani neučím. Já to prostě vidím a chápu. Tohle už je jiná liga. Je to schopnost zpracovávat informace tak rychle a efektivně, že mozek funguje jako vysoce výkonný počítač. Je to vrozený dar, nebo se mozek dá vytrénovat tímto způsobem? A pokud ano, jak moc toho ještě nevíme o tom, co je možné? Čtvrtý, Akrit Jasval, nejmladší chirurg světa. 7letý chlapec v bílém plášti se sklání nad rukou zraněné dívky, v ruce drží skalpel. Není to lékař. Je to Akrit Jasval, indické dítě, které provedlo svou první chirurgickou operaci ve věku 7 let. Jak je to vůbec možné? Akrit měl od malička neuvěřitelnou schopnost chápat medicínu. Četl lékařské knihy místo pohádek. Věděl, jak fungují lidské orgány, jaké léky působí na různé nemoci. A co víc, rozuměl tomu na úrovni, kterou potvrzovali i profesionální lékaři. Když místní rodina zjistila, že dívce srostly prsty, obrátila se na Akrita a ten uspěl. Bez jakékoliv formální výuky. Dnes pracuje na výzkumu léku na rakovinu.
Představte si svět, kde by každé dítě mělo přístup k informacím a kapacitu je okamžitě pochopit. Byli bychom svědky revoluce ve vědě. Akrit nám ukazuje, že schopnosti člověka nejsou limitovány věkem. 5. Michael Kearney, nejchytřejší dítě historie. A nakonec příběh, který skoro zní jako legenda. Michael Kevin Kearney, americké dítě, které v 10 letech promovalo na vysoké škole. Ne, to není překlep. 10 let. Ve 4 uměl číst. V 6 zvládl středoškolskou chemii. V 8 učil na univerzitě. V 10 měl titul z antropologie. A jeho IQ? Někteří odborníci tvrdí, že je přes 200. Jeho rodiče říkají, že jako batole používal celé věty. Ve 2 letech údajně sdělil doktorovi přesnou diagnózu své sestry. Ale to nejzajímavější, Michael nepůsobil jako stroj nebo uzavřený génius. Byl společenský, vtipný a miloval hry. To ukazuje, že být géniem neznamená ztratit lidskost. Znamená to jen to, že se mozek rozhodl běžet na úplně jiné frekvenci. 5 dětí, 5 světů, 5 důkazů, že naše představy o limitech jsou často jen iluze. Ben, který viděl bez očí, Nong, který viděl ve tmě, Tanišk, který rozuměl vědě dřív, než uměl psát, Akrit, který operoval dřív, než měl řidičák, a Michael, který dokončil univerzitu, když ostatní děti teprve začínaly číst pohádky. Možná to jsou výjimky, možná evoluční náhody, anebo jen první náznaky toho, co všechno může lidský mozek a tělo dokázat. A teď otázka na tebe. Kdybys mohl mít jednu z těchto schopností, kterou by sis vybral? Napiš mi to do komentářů a pokud tě podobná témata zajímají, dej like, odběr a klikni na zvoneček. Další video tě vezme ještě dál, do světa, kde se fikce mění v realitu.